Počkej, kout, poměř! Nazdár! Pojď, budeme mít obrázek pro závodní časopis. Tak, a už jsme tady. Dobrý den. Dobrý den. Tak dlouho. Jsem, tak ty pojď, pojď. Tak, ještě jsem, tak. Takže, no. Pardon. A usmíváme se, usmíváme se, všichni se usmíváme. Počkejte, soudruzi! Moment! Zdař Bůh! Máme 5 hradů, 3 zámky, 2 zříceniny. Jak to chcete stihnout? Soudru, ještě chvilinku, vynecháme zříceniny a je to. Nejímat se! Juzek! Můžeš! Hotovo!